Dobrý den, na tomto videu se namalujeme a popíšeme schéma hypofýzy. Hypofýza se skládá z předního laloku, neboli adenohypofýzy, která vznikla z ektodermu primitivní ústní dutiny, takzvané Radkoho výchlipka stomodea. A dále ze zadního laloku, neboli neurohypofýzy, který je stopkou spojen s hypotalamem, a neurohypofýza vznikla jako výchlipka neuroektodermu mezimozku. Na povrchu hypofýzy nacházíme vazivové pouzdro. Jak okolo adenohypofýzy, tak okolo neurohypofýzy. Tak. Nejdříve se podíváme na tu adenohypofýzu. Ta je tvořena buňkami, které jsou uspořádány do trámců a z hluků a obklopené jsou intersticiálním vazivem s kapilárami. Takže se tady nakreslíme trámečky buněk. Podle barvitelnosti v hematoxínu a eozínu je rozdělujeme tyto buňky na chromofilní, ty, které se barví, a chromofobní, které se nebarví. Ty chromofilní ještě rozlišujeme na bazofilní a acidofilní. Ty acidofilní mají v hematoxínu eozínu takovouto růžovou barvu, namaluji ještě jádra. Tyto acidofilní buňky produkují hormony, které působí přímo na cílové tkáně, jako je růstový hormon a prolaktín. Že ta jejich cytoplazma je tedy růžová. A ještě jsem říkala, že odlišujeme bazofilní. Ta jejich cytoplazma se barví fialově. Je tmavší. Zase namaluji jádra. A bazofilní buňky produkují hormony, které ovlivňují další endokrinní žlázy. Takže. Tak a mluvila jsem také o chromofobních buňkách, jejichž cytoplazma se nebarví, takže máme vidět vždycky jenom spíš ty jejich jádra. Tyto buňky buď neobsahují žádná ta granula z hormony, anebo protože je vyloučila, anebo jsou to prekurzorové kmenové buňky, které ještě ty granula nevytvořila. Takže ještě tady takhle naznačím ty chromofobní buňky. Jo. A všude okolo máme tedy intersticiální vazivo a kapiláry z erytrocyty, které potom ty uvolněné hormony krevním řečištěm rozvádí dál po těle. Tak. A místy prosvítá intersticiální vazivo řídké kolagení. Tak, protože my máme ještě preparát barvený v trichromu, tak bych jenom chtěla ještě naznačit, jak se barví ty acidofilní a bazofilní buňky v zeleném trichromu. Ty acidofilní buňky se barví červeně. Ještě namaluji jádro. A její cytoplazma je sytě červená. A ty bazofilní se barví spíše do zelena. A taky jsou docela dost tmavé ty buňky. A
chromofobní, zůstávají chromofobní i v tedy chromovém barvení. Tak dále se podíváme na neurohypofýzu. Ta obsahuje takzvané pituicity, které jsou původem neuroglie. Mají oválné jádro, to je většinou vše, co je z této buňky vidět, protože jejich cytoplazma je světlunká a obsahuje cytoplazmatické výběžky, kterými se ty pituicity spojují a vytvářejí trojrozměrnou síť okolo axonů neuronů, které vlastně sedí, ty těla těch neuronů jsou v hypotalamu a tou stopkou jsou spojeny právě s tou neurohypofýzou, takže tady ty axony běží do té neurohypofýzy, kde jsou hormony hypotalamu, té neurohypofýze vlastně skladovány a odtud jsou uvolňovány do krve. Tak ty axony mají na konci takovéto rozšíření, kde se uchovávají, vlastně, kde jsou ty vezikuly s těmi hormony. Tady to rozšíření a ta zásoba těchto hormonů se označuje jako Heringova tělízka. Po obarvení toho preparátu jsou patrná. Například při použití barvení gomory jsou opravdu výrazná, tmavě modrá. I v hematoxylinu eozinu jsou vidět, ale spíše potom vypadají jako taková homogenní struktura. Taková to růžová. Tak a mezi adenohypofýzou a neurohypofýzou ještě nacházíme část označovanou jako pars intermedia a zde se mohou vyskytovat radkého folikuly. Tady ta oblast je u člověka rudimentální, to znamená, že ne vždycky je dobře vyvinutá a ty radkého folikuly jsou vlastně takové dutinky vystlané jednou vrstvou kubických buněk. A uvnitř se nachází koloid. Trošku to připomíná folikuly štítné žlázy. No, takže tady uvnitř máme koloid. Tak. Ještě můžeme tady namalovat jednu dutinku vystlanou kubickým epitelem. A koloid uvnitř. Tak schéma si popíšeme. Zde tady máme vazivové pouzdro na povrchu hypofýzy. Zde je tady přední lalok. Neboli adenohypofýza. Zadní lalok. Neboli neurohypofýza. Zde jsou buňky pituicity. Axony neuronů hypotalamu. A takzvané Heringova tělízka.
tady je tedy pars intermedia sratkého folikuleji. Tak a v adenohypofýze máme chromofilní buňky, acidofilní, a dále chromofilní bazofilní. Tak. A také chromofobní buňky. A samozřejmě kapiláry, sinusoidy, intersticiálním vazivu. Tak to by bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.